Kalsovská pohádka Jak se do krkonoš vloudila bída Slyšeli jste někdy pohádku o bídě, která straší chudé lidi? Sedává pri u nich doma za pecí a tam číhá, až ponese hospodině ke stolu mísu s jídlem. Tu se hned souká z pece dolů, natahuje ruce a bere jedlíkům sousta od úst. Člověk pak vstává od stolu chabý a nenajedený, mátožný jak nedosypaný pytel. I do Krakonošova království se takové potvorné stvoření vloudilo a já vám povím, jak se to stalo. Na kamenitých stráních se v tom krakonošově království mnoho polní úrody nesklízelo. Tam horáci seli a sázeli, co přece jen trochu živobytí dalo. Sázeli brambory pro stůl a pro práci seli len. Len dával vlákno, vlákno spřádali a co napřadli, z toho tkali plátno. Proto mají chalupy v Krkonoších světnici velikou, aby se tam vešel tkácovský stav. A okénka do té světnice dokola, aby bylo na tkaní plátna vidět ze všech stran, jak putuje sluníčko oblohou. Tak žili o těch bramborách, ať je máti dávala na loupačku, či vařila bramboračku. A stav jim vyspěvoval písničku. Na cukru. Na kafe, na daně, na dluhy, na pivo večbáně. A horáci žili v pokoji a míru, takže i krakonož mohl být spokojený. Ne tak ti, co mají hluboko pod zemí své pekelné hnízdo, kde se líhne všelijaká špatnost, kde je spokojenost, tam nám pšenice nepokvete usoudil vládce těch temných míst, Lucifer. Musíme, Musíme si na ty horáky, horáky políčit. A kázal svým rohatým poddaným rozházet po horách čertí vejce. Prý však si je některý houbař sebere, až půjde s košíkem na houby do bramboračky. Ani vám nepovím, který nešťastník to udělal, jestli Francek nebo Vacek. Říbků se ten čas mnoho neurodilo. Tak ten houbař sbíral všechno, co se v lese dalo najít. Mezi klousky, kuželáky a podhoubníky sebral do košíku i to čertí vejce. Bylo to kulaté, rostlo to na tenké nožce z mechu, a tak prý Ona už si s tím máti poradí, jestli usušit na zimu, nebo usmažit, či dát do polívky. Horáci jsou šetrní, tak hospodině to podivné vejce nevyhodila. Postavila na plotnu hrnek s vodou a zkusila je uvařit. Tuze to jedlíkům nevonělo, ani se jim nechtělo do toho klubnout. Přece to nevyhodím, když už jsem osolila vodu, řekla hospodině. Komu nechutná, třeba do večera vytráví a sní, co je na stole. Tak ohřívala ta šetrná máti čertí vejce k večeři a pak zase k obědu na druhý den. Když je ohřívala na kamnech po sedmé, Vyklubala se z něj bída. Drobek to luplo, jako když se kuře líhne ze skořápky, a z vejcete se vytáhla osůbka tenounká, řídká jako mlha, že ji ani neviděli, a uhnízdila se hned za pecí. Však brzy poznali, jaké potvorné stvoření mají pod střechou brambory jim mizely z mísy, chasa vstávala od stolu hladová, kůzlata se nevyvedla, ba i okozu přišli a taky příze nad kalcovském stavu se přetrhla a ještě si hospodyně roztrhla ohřebík nedělní sukni. Jestli měli dřív tak, tak živobytí, začalo se ho teď nedostávat a starostí přibývalo. Když nesl tkadlec plátno do města k faktorovi na prodej, vzal faktor brýle a prohlížel dílo víc než kdy předtím. Člověče, co pak jste dělal? Tuhle máte popletený vzorek, tuhle úzlík, tamhle úzlík. Strhl proto tkalci na výplatě a pod střechou bylo čím dál hůř. Oči hladového vidějí všelijaké věci. A tak jednou tkadlec spatřil, že se cosi souká ze zápecí, hubenou ruku natahuje k míse brambor a šup s bramborem do huby. I podívejme, tak to ty nám tady děláš škodu, my tě proženeme jako kočka myš. Hned svolával všechny, co jich bylo v chalupě: Mámu, babu, dětka, děti a všichni ve spolek začali potvůrku bídu honit. Jenže ono je takové potvorné stvoření, mrštné, jak z hadí A ačli po ní vším, co kdo popadl do ruky, plácočkou na mouchy, vařečkou, kvedlačkou, bydlem na sušení prádla, klikou od tkalcovského stavu, holí i parapletem. Bída byla pryč. Mysleli, třeba se vytáhla komínem nebo špehírkou v okně. Ale kde pak? Vlétla tkalci do tkalcovského člunku, který tahá nitě při tkaní plátna sem a tam. A hned si tam lebedila, jak se pěkně povozí. Nakonec se tam uhnízdila, přehryzávala nitě a trápila tkalce hrůzu let. Až jednou. Bylo to před Vánoci. A tkadlec měl naspěch, aby dokončil dílo a mohl za ně nakoupit mouku na vánoční pečení. Zahlédl tu potvůrku, jak se mu vozí v člunku sem a tam. I nelenil a hnedle nemilou bídu zatkalcoval do plátna. Heď už se nevypleteš, liboval si. A rychle zbalil plátno a už bídu zatkalcovanou do ručníku nesl v ranci do města k faktorovi. Ten faktor, co byl zvyklý prohlížet odvedenou práci, si nasadil brýle a hned zmerčil chybu. Tuhle máš člověče zase na plátně uzlík, vytýkal tkalci. Vzal pinzetu a sotva ten uzlík z utkaného ručníku povytáhl. Skočila mu vysvobozená bída samou radostí za krk. Tkadlec si v duchu výskl, vzal od faktora peníze, nakoupil mouku a upaloval honem domů, aby ho bída nedohonila.